Rage kvůli dementu. Já vlastně já tam už hra party nežím tady. Ostaneme cancer. Protože mám vlastně GVčko, takže tam můžu hrát v pohodě. Můžeš, no. Taky hrál jenom s GVčkem ti to může aj bavit. Přesně nedá dělat. Jo, že jo, banáne, ty si vezmeš jo, GVčko. Jo, že si vezmem Artinu. Já si vezmu GVčko. A ty si vezmeš dostaneš sedničko. No, nebo, je to. A potkáme jo, jasně, se v bitvě proti dáme sobě, že jo, za Artinama. A budeme fokusovat se navzájem. No, to nenávidím přímo. Jo, to jo, přímo. To by mě nevadilo. No jasně, to by ne, ale mě jo. Ale ne. A nenávidím, budu fokusovat chieftainy. No, jako či, do chieftaina. A proč jí plentil? Jo, padla nám ta nová mapa. Už poznám. Stejně jsem to lovce. Kamo, ne, na tu nulu nechoďme, radši sem nebo sem, ty vole. Nechci toho lovce prostě první, tam, kde jsem teď nakliknutej, tak tam prostě nechodím. Tam jsem prostě nikdy. Jsem měl tu 44. Tady prostě, já bych začal tady, protože tady jsem nikdy nechodím. Z toho na ty tři rány, to bylo luxusní. Mám dát vysadit? Já ještě nedávám vysadit, to se ještě rozvíjí. Já už jsem to dal. Do té nulu, hlavně nesmíme do toho rohu. Ne, teď jde do rohu, ne, já jsem to dal na ten kraj. V rohu to je úplně nejhorší. Mě to otačilo, jak si na druhou stranu, tak je. Na mě. O, zelená, beru. Hele, tady máte oranžovou, tady. A ah, kurva. Redíra! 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 And I run away, everybody's way, and you slimy bitch away. Ahoj. Díka. Proč ne, já beru tu oranžovou. Pozdě. Díka. Ty bereš. To je lagy. Hele, je 9 frantíků, 8, ale to je zajímavě postupný. Ale koukám, že ten rusák je asi největší sračka z toho. Tu, beru tu oranžovou. Já, rychle pryč! Rychle zpět! Něco, co se mě hituje? Jo, jo, tohle. To za váma, hoši. Ale kecej. Ujíj. Na to cinko. Ujíj. Kdo bude mít otočenou věž? Aby spotil. Já ji budu mít otočenou. Turu. Já potřebuji zelenou, aby jsem si doplnil životy. Vidíte nějakou zelenou? Jo, před banánem. Nebo, moje. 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 To je žlutá banána. Moje. To je oranžová. Tak já si potřebuji zjít tu munici celkem. Čer. Já jsem jednou udělal špatný to. Je, hele, já mám nálet. Pravý, to se nedalo, ty fuj. Ale to je sračka, bomba je lepší. Jo, já vím, že bomba je lepší. A koule. To byla, já bych si strašně chtěl zkusit tu kouli, když se to hrálo proti sobě, to musela být taková prdel. Viděl jsem tu build, když se hrály ty koule. Já jsem to aj hrál. Já jsem to nestihl. To musela být hrozná prdel, ty vole. To mrzí, já jsem to nestíhal. Ve městě jeden banáne. Mám dva nálety. Já nevím, v který rok to bylo asi hodně brzo, co? To bylo, když jsem začínal. Na tomhle účtu. Tyjo, před námi jsou čtyři. No tak dobře, dobře, já si vezmu to zelenou a jdu pryč. Harlequin. A cítím. Banáne, před námi jsou taky dva teďka. Pět sem. Aaaa. Jdeš. Maximální rychlost. Zdrhám. Plňu. Maximální rychlost. Mám ty vole. Utíkej. Jdeš to banáne. Nechci podvozek. Jak podvozek? Teď budeš mít maximálku. Jedno, já chci tamhle střed sračku do zadku. Yeah. To ono to jede za náma, fuj. Jo, vlastně ne. Ale on je sám? Jo, aha, je dostal. Sám, dostal hit. A to neprobiju, bro. Já si musím nabít ty APCRka. I hit some magil. Perdu. Harlequin. Nebo ty brčo, ne? Díky, brácho, že jsi nám pomohl. Já tě teď zabiju, můžu?
Jo, díky. Ale on se tam zase... Nedebil, on se tam zase... Svezu tu zelenou. Levý CTRL 2. Jo. Já budu mít dělo vlastně teď. A svezu tady tu zelenou naproti. Jo. Nikdo není. A proč je tolik frantíků? Takže ten frantík je asi dobrý. Mám rychlost. Chceš tu zelenou ty? Já jsem rychlost. Já bych radši oranžovou, ty vole. No já taky, ale tu, tam tu si chci vzít já. No já chci kvůli bodu. Já nemám munici. No, mám zásobník, ale nemám munici. A jo, teď se to respawnulo. Tady. No, by se to mělo prý spawnovat vždycky, jak říkal Maja, ale já tomu nevěřím. To se tady spawnulo, to teď, ten tady nebylo. Jsem se zase dal pásy, to je hovno. Hele, žlutá přede mnou. Ah, proč ho ne, ty jsem si chtěl vzít. Oh, viděl oranžovou další. Super, to si pak, to bych si chtěl vzít. Ne, já jsem nechtěl dvouhdělou, fuj, to ještě jsem to mám, brrr, fuj. Sakra, jsem narazil, prdelo. Já si myslím, že jsme na tom špatně. No to jo, jsme na tom špatně, ale teďka bude sranda, že budou samý frantíci, to bude samý zásobník. Průser, banane, že? Jsem si dal pásy. Můžu stihnout tu oranžovou? Tam jak jsem se mohl zničit pás? Ne, stihneš, to je daleko. Protože jsi tady sabon, ta oranžová je na čáře. Ty máš šívna. Jo, to stíhám na pohodku. Je ty airdropy hrozně serou, že se dávají na stejný místo tam, kde jsou ty. Tak mám podvozek, jupí. Ale víš, co je dobrý, oni už nejsou Němci, takže teď se vem krásně jako probíjet navzájem. No. Jo, nejsou Němci, jsou dva, vole. Ne, už nebudou, oni je zabijou. Před náma nikdo není. Ale ty, a, oranžová. Ne. Vy chceš burčou, ne? No tak jo, já si jo. Vezmu. Já si vezmu tu zelenou, já prostě, já nemám nic na regenerování HPček. Akorát je problém, že jsme nesebrali ani jeden drop. Protože nemáme kouly. Ani jeden. Víš co? Nějaký lagy nebo mi ten tank nemí zatáčet? Jsou menší lagy občas. Jsou, třeba jsou teďka. Je hele, oranžová, beru. No, do no, píči. On je topovej. A druhý je topovej. Jej. Tam nedohodím s náletama. Taky ne. Já tam nedohodím, já musím blíž. Má pečet a ten debil ne, nemá. Zase solo. Bím. Máš tak malo FPS. A do nich chci hodit ten nálet. Ale ne, já když se na někoho kouknu, tak hned mě to padá, banáne, třeba teďka. No to jsou asi Poláci, no. My zájem jsem dva. Just chat, jeden na to. O, kam je? Rychle pryč. Proč on se převrátil? Já jsem na voku. Hey, idiot. On si vzal double dělo, fuj. Zpátky, ne? Double dělo je dobrý. Aha, tady to je slepý. Fuj. Ahoj. Proč mám... Hey, what the fuck, proč mi to skáče ten ping? Tady je doleva. Co tady? Ahoj. To ve stadionu. Sakra, zase jsem se poškodil. Mě zajímá. Ne, moje. Má kouli. Kouli. Tady je jiná. Já musím je za váma. Jste, jo už. Jo, zabijo. Odmej. Tady tohle. Já nemám ní. Kolik proti sobě žaludí. Jau.
Ale já mám koule. Koule! Taky hoď! Blivost. Jeď koule, dej mu po koulích. Jeď koule. Dej mu po koulích. Jeď koulíčko, jeď. A je, Harbinger. Aaaaaa! Nálety! Damage! Boom! Boom! A nové, to jsou jen jediný dva tyhle ty... Ta koule se zasekla, ona je tupá. Ona nesjede dolů, ona je ta koule blbá. A ona už bouchla. Yeah. Nevzal. Ne, Valkyra ne, fuj. Lagy a kráva, fuj. Runaway, ahoj. Mám taky lagy. Jdu za prčovnem, tak vždycky přežiju. Jak vždycky ne, pro boha. No radši jo, když vždycky seš přežitej. Já to netrefil ty nálety, kurva, já mám za chvíli kouli za 10 sekund. 5 sekund a mám kouli. Hej, tomu Němcovi bych odstranil ty hápka, to je hovadina. To je fakt hovadina, ty hápečka na míc. Generálové, jeď koule, dělej, jeď. Jeď koule, dělej. Jeď. Jeď koule. Kam jedeš? Ne, pitomý pásy. Koule, tupa. Kam jedeš, koule? To. To dáme. Proč ho nepak se ho vyžer. Jo, vyžeru. Teď nemáš nic, že jo? Jeje. Au. Pobíjde tak hodně. Můžeš ho zabít? Můžeš, zabij ho, prosím. Kuju. Potřebuji hápka. Je ten skurvený. Potřebuji ten drop. Zase jsem netrefil nálet, ten nálet je úplně na hovno, ty vole. Je fakt úplně na píče ten nálet, ale fakt že jo. On skočil dolů, to je debil. On skočil dolů, to je kripl. Jsme dva, kámo, oni jsou sami, ty dáme. Oni jsou sami, tenhle je poslední. Aha, já nabijím. Jo, nenabijím. Moje koule na něho jede. Moje koule na něho jede, jo? Yes. Já to potřebuju, banáne. Banáne, já to potřebuju. Jsem tu kouli hodil až k němu, lol. Nech mě, mám jenom hity. Já mám jenom hity. Yes, mám to. Mám jenom hity. Ostal. My jsme Valkyra, dva, my jsme 2v3. Jsme 2v3. No to jsem mu dal hodně damage. A ho mě cinknul. O, ten drop. Beru drop. Je. Já nemám ještě to povědělo, mě chybí pár modů. Chybí 500. Já mám to povědělo. Koule. Já mám jenom hity jsem to, takže já vám moc nepomůžu. Damage. Hajzle. Damage! Jo! No, já nám opravím. Moje mrtvola. Cože mě koroduje pancíř? Piu. Like this shit. Já porovnuře! Já nabím! Piu. Ty vole, my jsme fakt vyhráli, prostě tu první chatu. Tu první bitvu. Popé, kámo. To jak jsme... Banane, už jsi změnil názor? Ale to je, když dáš do tapu, tak se to dá hrát, jinak ne. Ptám se tě, změnil jsi názor? Na chaty?
Ale já si to Frantíkem. Tam o 40 bodů dostanete. Jupi, kolik jste dostali? Kolik jste jich dostali? Já mám 13 v polovině. Já jsem dostal 23 bodů. 20 bodů jsem dostal navíc. 40. A to ne. Fakt, že jo, protože kvůli myslím ještě další navíc. Bez